Ahoj děti, před sebou vidíte partičku bílých a partičku černých. Partička bílých stojí na prvním místě. Partička černých stojí na druhém místě. Kolik je bílých? Čtyři. Kolik je černých? Spočítej. Černých je sedm. Kolik je všech dohromady? Jaký je součet? Čtyři bílé, sedm černých. Jaký je to součet? No, kdo ví, kdo už říká? A je to jedenáct. Jedenáct, volají černí. Tak teď budeme prvními a bude nás víc. No, bílým se to nezdá, ale no dobrá, běžte první, když chcete. Tak je tam pustíme dopředu. Bílé dáme sem. Pořád je tam 4 plus 7, 11. No tak to musíte změnit ty čísla. No dobrá, dobrá. Změním to. Změním to. Tady vás je 7. Tady jsou 4. Ale jak počítám, ať počítám, je to pořád stejné. Tak černí volej, no tak to obraťte tu kartičku, paní učitelko. Jak dobře, no tak obrátím takhle. No ne, ale dejte nám tam tu sedmičku. Tak vám tam dám tu sedmičku. No a tady těch je čtyři, tak to tam dám. No tak my se vrátíme zase zpátky. No tak dobře, vraťte se zpátky. Tak je vrátíme zpátky a teď nás určitě je víc. No tak to teda nevím, jestli vás je víc, ale podíváme se na to. Vás je sedm, tihle jsou čtyři a je to pořád to samé. No tak my si zavoláme posilu. No tak si klidně zavolejte posilu. Koho si chcete zavolat? No ještě jednoho si zavoláme. Tak si zavolejte ještě jednoho kamaráda. Kolik vás je teď? Teď je nás osm. Tak ale aby to bylo fér, tak zavoláme i bílého, ne? Bílým jednoho. Tak jo, přidáme k bílým. Tak, bílých je teď kolik? Pět. Kolik je vás teď dohromady? Kolik vás je? A já už tady mám kartičku. A je vás celkem 13. No tak my jsme říkali, že nás bude víc. No tak dobrá, no tak ale když jste si přidali každý jedno, tak je vás víc, to dá rozum. No tak my teď půjdeme první a bude nás ještě víc. No zase tady černí si myslí, že to bude jinak. Bílým se to už nějak nezdá, ale poslouchají. Tak, pustíme černé dopředu. Dáme jim tam osm. Bílé dáme na druhé místo, dáme jich tam pět. Osm plus pět. Pořád 13. A je úplně jedno, jestli stojí tam nebo tam. Zkusíme to, jestli to jde i s jinými čísly takhle. Tak, odděláme čísla. Kolik dáme těch bílých? 6, tak dáme jich 6. A tady jich necháme 8, nebo ještě přijde, ale ten nám utekl. Přidáme 9. Tak, devítka. A šestka. No, šestka se nám chtěla otočit na devítku. To už by bylo jinak. 9 plus 6, kolik nám to dá dohromady? Kdo počítá, kdo počítá? A já už tam dávám kartičku. A dalo nám to 15. No tak my to ještě naposledy zkusíme se přemístit. No tak dobrá, pojďte. Jak chcete, no, ale my víme, že už se to stejně nezmění. Tak pojďte, pojďte sem. Přehodíme. Klidně to můžeme takhle otočit. A je to otočené. Tady jich je, dívej se, 6 a 9, ať to máme otočené správně. 6 a 9 a pořád je to 15. No tak my už to chápem. Ono je vlastně jedno, kde stojíme, jestli tady nebo tady, jestli jsme první v pořadí,
anebo jsme na druhém místě, je to prostě jedno. No, to jste na to přišli správně. Protože ať se přehodíte kam chcete, stejně dohromady je vás pořád stejně.